Pověz mi, co jsi měl dneska k snídani. Nic. No, protože jsem to nějak nestihl a já nejím ráno. A co si dáváš takhle obvykle, když přijdeš do kavárny? Kafe, kolu s ledem a cigaret. Jaký kafe máš rád? S mlíkem a trochu cukru. Rád maluješ? Když se nudím. Jaký byl ten původní impuls, že jsi začal tvořit? Jsem chodil na dramaťák, hrál jsem divadlo a pak naše učitelka měla koncert učitelů a hrála tam moje budoucí učitelka klavíru a hráli tam tango pro piano od Stravinského, ještě s jednou učitelkou na dva klavíry. Mně se to strašně líbilo a tak jsem za ní zašel a zeptal jsem se jí, jestli bych mi nemohl chodit na klavír. Tak jsme spolu hráli, no a pak jsem se náhodou dostal na hudební vědu, jsem se hrozně zajímal o hudbu, že jo, ale nějak jsem se pak najednou dostal náhodou na konzervatoř, no. Jak jsi se dozvěděl o kavárnách naživo? Brouzdal jsem po Facebooku a mý přátelé normálně mě pozvali, abych olejkoval stránku kavárny naživo. A tak jsem ji olejkoval a řekl jsem si, že bych mohl pomoct. Na to se můžou návštěvníci kavárny naživo těšit? Z toho hudebního programu asi nejvíc na Čuvejeva Sekihova na jeho filharmonické orchestru. Potom ještě na jazz, improvizaci, vlastně celý den s muzikantama. Vystoupí tam například Marek Poláček, který teďka dostudoval konzervatoře a dostal se na výsluní, řekl bych. Zahrál úžasné skladby. Potom tam vystoupí Majda Ochmanová, hraje absolutně úžasně, má krásný tón a hrozně se těší na to, že si zahraje nějaký jazz konečně na veřejnosti, nejenom klasickou hudbu. Potom tam vystoupí Martin Čaroch, který sám hraje v jazzové kapele a studuje skladbu na konzervatoři. Pepík Popelka studuje dirigentství na konzervatoři a je hrozně muzikální. Pak tam ještě vystoupím já a kamarád, kde budeme hrát něco pro klavír, violončelo. Pak přijde Bára Fialová a Natálka Egemová, který cvičí klasický jazzový standardy od současnosti po minulost. No a ještě tam bude tedy Lukáš Janata a ten je na tom posledně stejně jako já a Martin, studujeme skladbu všichni. A ten bude vlastně ještě doprovázet taneční improvizaci. Celý den zakončí velký jazz band na nádvoří Café Rheinstadt na Novoměstské radnici a bude tam veřejná tančírna pro lidi, kteří přijdou a budou si chtít zatancovat. Co považuji za svůj největší úspěch? Asi to, že jsem to nevzdal s hudbou. A vlastně jsem si vybral, že chci být jenom na konzervatoři a vynechal jsem vysoké školy. Kde se vidíš za 10 let? Doufám, že v cizině, při studiu hudební akademie, kde budu studovat skladbu a klavír. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? To je zákeřná otázka, ale já bych řekl, že to je vlastně Umprum v Uměleckoprůmyslovém muzeu, protože jsem tam vlastně každý den, vlastně ale úplně každý den. Zbavil jsi někdy někoho v kavárně? Ne. Ano, musím mám vlastně nějaký příběh. Na co by tě někdo zbavil v kavárně? No na kafe by to asi nebylo. O čem si myslíš, že je festival kavárny naživo? Aby si lidi začali uvědomovat, že se nechodí jenom na kafe a že se jenom nesedí a nekouká se na novin nebo se jenom nepovídá, ale že taky funguje nějaká interakce a poznávání nových věcí skrz kavárny například. Chtěl bys pozdravit někoho do televize? Ahoj mami! Přijďte do kavárny naživo.